V horách. V horách. Dnes jsem v horách. Rád chodím v horách. U babičky. U babičky. Jsem u babičky na návštěvě. U babičky je hezky. U vodopádu. U vodopádu. Jsem u vodopádu. Vodopád je krásný. Nemocná. Nemocná. Dnes jsem nemocná. Jsem trochu nemocná. Unavená. Unavená. Jsem velmi unavená. Večer jsem unavená. Na cestě. Na cestě. Už jsem na cestě. Jsme na cestě domů. Připravená. Připravená. Jsem připravená učit se. Už jsem připravená. V parku. V parku. Jsem s dítětem v parku. Park je blízko. Žízeň. Žízeň. Mám velkou žízeň. Mám žízeň, chci vodu. Hlad. Hlad. Mám už hlad. Máš hlad? Hračky. Hračky. Dítě má nové hračky. Máme hezké hračky. Čas. Čas. Mám trochu času. Nemám čas. Otázku. Otázku. Mám jednu otázku. Mám otázku k projektu. Nápad. Nápad. Mám dobrý nápad. Skvělý nápad. Radost. Radost. Mám velkou radost. To mi dělá radost. Volno. Volno. Dnes mám volno. Mám volno na víkend. Zjíst ovoce. Zjíst ovoce. Chci jíst čerstvé ovoce. Ovoce je zdravé. Tancovat. Tancovat. Chci tancovat. Ráda tancuji. Hrát si s tetou. Hrát si s tetou. Dítě si chce hrát si s tetou. Teta je milá. Pít vodu. Pít vodu. Chci pít studenou vodu. Čerstvá voda. Cestovat. Cestovat. Chci cestovat do Česka. Ráda cestuji.
Odpočívat. Odpočívat. Chci odpočívat doma. Dnes musím odpočívat. Poznat nové místo. Poznat nové místo. Chci poznat nové místo. Krásné místo. Vařit kávu. Vařit kávu. Chci vařit kávu. Dobrá káva. Koupit zeleninu. Koupit zeleninu. Chci koupit čerstvou zeleninu. Zelenina z trhu.